La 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 la. Děkuji ti, veveřičko. Ale víš, tyhle květiny budou pro princeznu Celestii. Musíme trhat jen ty nejkrásnější. La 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 la. Ahoj, chlapíku. Poslyš, ještě nikdy jsem tě tady neviděla. Ty máš hlad. Ne, vezmi si. Ty jsi měl teda hlad. Jsi to nejrostomilejší stvoření na světě. Počkej, až tě ukážu kamarádkám. Můj malý pony, můj malý pony. Můj malý pony. Přátelství magické může být. Můj malý pony. Když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství. Legrací. Krásné srdce. Sílu mít. Laskavosti. Snad nedá. A kouzlo všechno dokončí. Je tu můj malý pony. Já kamarádky nejlepší mám. Minimax uvádí Můj malý pony. Přátelství je magické. Pospěš, Spajku, samo se to tu neuklidí. Nepořádek se taky sám neudělal. Princezna Celestia přijede Roj už zítra. století. Já myslel, že to má být jen neformální návštěva. Jak může být návštěva princezny neformální? Chci to mít perfektně uklizeno, ale ty se staráš jenom o knihy. Možná bys je měla začít číst jednu po druhé. Všechno musí být dokonalé. Na šaškování nemáme čas. Víš co, bylo by jednodušší, kdyby uklízel jen jeden, abychom se vzájemně nepletli. Bezva nápad. Ty uklízej a já se půjdu podívat, jak jdou přípravy venku. Nemohl bych já? Kam se poděl zbytek jména? No, nevyšlo se nám tam celé. Nemůžete tam napsat jen vítej princezno Celest. Sundat a zkusit znovu. To je naprosto dokonalé, jenom tak dál. Ahoj, pane a paní Kejkovi, jak jdou přípravy hostiny? Všechno by bylo v pořádku, kdyby jen... No, uvidíš. Pinky, co to vyvádíš? Tyhle sladkosti jsou přece pro princeznu. Já vím, proto je ochutnávám. Musíme mít přece jistotu, že chuť všech těchto dobrot je hodna královského jazyku. A já, Pinkie Pie, prohlašuji, že toto pohoštění je hodno krále, i královny, i princezny. Twilight, Pinky, tomu nebudete věřit. Omlouvám se. Neruším vás. Ne, vůbec ne. Jen pojď a chovej se jako doma. Co pak se děje, Fluttershy? Nebudete věřit, co jsem našla na kraji zapovězeného lesa. Tak jen vylez, chlapíku, nic se neboj. 3? Ti jsou úžasní. Kdo pak to je? To nevím. Také nemám tušení, kde se tu vzali ti další dva. Ukaž, ať se podívám. Nikdy jsem neviděla nic tak rozkošného. Hodil by se mi pro Spajka, tak by mě tolik neotravoval, když chci studovat. Pinky, nechceš také jednoho? Para skřítka, děláš si legraci? Para, co? Jak je možné, že se ti nelíbí? Teď musím sehnat trombón. Cože? Trombón, tohle. To je celá, Pinky. Stůj klidně, Rainbow Dash. Nemůžu. Potřebuji létat. Tohle to je pro mě strašná nuda.
Tak chceš vypadat hezky, až přijede princezna, nebo ne? Jo, Rarity, ty obleky jsou nádherné. Děkuji ti, Twilight, je milé, že alespoň někdo ocení můj talent. Já se snad unudím k smrti. Co to je za zvuk, Twilight? Jo, kdo to je? A lepší otázka by byla, kde se tu vzali. Před chviličkou jsem měla jen jednoho. Jednoho si vezmu. Já také, jsou dokonalí. Nevíte někdo, kde bych sehnala akordeon? Holky, halo, tohle je důležité. Vážně, díky. Ulička, malička. Výzdoba, hostina, hlavně, aby bylo všechno zítra připravené včas. Nebudu si s tím lámat hlavu. Ten chlapík dostal v noci hlad a tak jsem mu dal trochu najíst, ale nemám zdání, odkud jsou ti ostatní. A ne, všechna dřina je vniveč. Princezna tu bude za pár hodin. Spajku, pomoz mi ty chlapíky pochytat. A co myslíš, že jako dělám? Já vím, mám přestat šaškovat. Jděte ze mě! Nejen, že jste tolik rozkošní, ale jste i docela užiteční. Není ti nic? Ty! Fuj! Tvorové, kteří se neumějí slušně chovat, nemají umět co pohledávat. Podívej, Rarity, Applejack mi půjčila harmoniku. Není to skvělé? Včera už bylo pozdě. Pinky, já teď zrovna nemám čas. A já snad ano. Víš vůbec, kolik ještě nástrojů musím sehnat spoustu, tak je to. Ale kdybychom se o to podělili, stihli bychom je sehnat čas. Prosím, Pinky, nemám čas se teď honit za hloupými nástroji. Řeším skutečný problém. Takže ty máš skutečný problém a Benjo je to pravé řešení. Vidím, že máme stejný problém. Zmizte! Fluttershy se v těchto věcech vyzná. Ta nám určitě poradí, jak jim zabránit v tom množení. Nebo taky ne. Udělej něco, Fluttershy. Nemůžeš je zastavit. Vyzkoušela jsem všechno. Zkoušela jsem i žadonit a prosit a upět a slušně žádat. Jestli něco neuděláme, než sem dorazí princezna, bude to naprostá katastrofa. Podle mě je to katastrofa už teď. Tady jsou ty jabka, co jsi chtěla. Ale nejde mi do hlavy, proč jsi jich chtěla tolik. Hele. Co si počneme? Mám nápad. Applejack je naprostá jednička. Jo, zaženeme je zpátky do lesa.
Můžu je sehnat do houfu, ale musíte mi s tím pomoct. Twilight, ty počkáš s Rarity tamhle. Já ty malý potvůrky seženu do houfu. Rainbow Dash, ty s Fluttershy to ohlídáte zhora. Nesmíte je nechat uletět. Rozkaz! Juhuhu! Tak jdeme na to a tryskem vpřed. Pozor, Rarity, jeden se snaží uniknout. Zažeň ho zpátky, Rainbow. Vydržte, holky, už tam skoro jsme. Pinky, Twilight, už nemáme moc času. To mi povídej, princezna tu bude co nevidět. Přesně tak. Proto holky potřebuju, abyste nechali toho, co teď děláte a pomohli mi sehnat rumba koule. Rumba koule? Pinky, máme větší problém než schánění rumba koulí. Máš pravdu, sehnat tubu je mnohem důležitější. Za mnou! Řekla jsem, za mnou! Pinkie Pie, ty jsi vážně praštěná. A vy všechny jste zase tvrdohlavé. Zapomeňte na ně, dámy. Soustřeďte se, veďte je vpřed, ať jsou pryč. Tak jo. Jauva, povedlo se. Skvělá práce, Applejack. Bez vás bych to byla nezvládla. Teď pojďme zpátky, ať uklidíme ten nepořádek, co nadělali. Tak, všechny víte, co dělat, ano? Musíme vzít za práci, abychom dohnali ztracený čas. Co? Kde se tady vzali? No, já jsem si jednoho nechala. Nemohla jsem si pomoct, když oni jsou roztomilí. Nemáme čas je znovu schánět do houfu. Co si počneme? Povoláme mistra přes počasí. Nadešel čas tu rozkošnou drobotinu vymítit. Jo! Skvělá práce, Rainbow Dash. Zdá se, že náš problém je vyřešen. Konečně jsem sehnala činely. Haló, vrať mi jo. Neudržím je! Vylétávají mi! Pinkie Pie, co si to udělala? Právě jsem přišla o úplně nové činely. Mohla bys alespoň na chvíli přestat myslet na ty hloupé nástroje. Zničila si naši snahu zachránit Ponyville. Já? Zničila? Já nejsem žádný ničitel, když tak ničitelka. Nebo ničitelnice? Nebo ne... Jdeme, holky, nemá cenu se tady zdržovat. Nemá to v hlavě v pořádku. Hele, snažím se vám tu jen říct, že ne já, ale to byste všechno zničili. Kdybyste se na chvíli zastavili a poslouchali. Co si počneme? Snědí všechno jídlo, co tu je? Je, moje jabka. Musíme něco udělat. Mám nápad. Použijí kouzlo, které jim zabrání to jídlo jíst. Podívejte, tamburína! Kdybyste mě... No, funguje to. Tak jídlo už opravdu nejedí. Ale ne, nesmějí se dostat do obchůdku. To nesmím dopustit.
Nedovolíme žádný nestvůře, aby nám snědla sklizeň jablek. Připravte se. Už se blíží. Tak to jsem nečekala. Oni jedí písmo. Pomoc! Zašílela si? Zekoro, tihle malí chlapíci pošírají celý Ponyville a princezna už je na cestě. Pomůžeš nám, prosím? Nestvůry a tak malého vzrůstu, že by byly? Že by paraskřítka mé oči zřely? Já nevím, myslíš? Pověst o nenasytných stvořeních se nese. Ponyville před nimi, nechť strachy se třese. Záhuba. Ach ne, už příští. Bezva, takže mám plán. Rainbow Dash, ty je odlákáš. Prima, a vy ostatní, je třeba, abychom postavili kopii Ponyvillu. Máme na to 1 minutku. Zekora měla pravdu, to je konec. Ach ne, princeznin průvod je tady, už s tím nic nenaděláme. Pinky, máme tady pořádný průšvih, není čas na tyhle tvoje nesmysly. Podívejte! Twilight Sparkle má vynikající studentku. Dobrý den, princezno. Velmi ráda tě opět vidím, i tvé kamarádky. Tak, jaká byla cesta? Nebyl provoz? Co pak to je? To je ale rozkošné stvoření. Rozkošné není to správné slovo. Cítím se poctěna, že jste spolu s obyvateli města uspořádali na počest mojí návštěvy slavnostní průvod. Průvod? Ano, průvod. Bohužel se tu nemohu zdržet a musím svoji návštěvu odložit na příště. Musím totiž naléhavě do Filadelfie. Vypadá to, že tam došlo k určitému zamoření. Co? Zamoření? Ano, do nebohého města vtrhl roj neuvěřitelně otravných tvorů. Moc se omlouvám, Twilight, že jsem vám všem způsobila starosti. Starosti? Jaké starosti? Než odjedu, mohla bys mi dát zprávu ohledně tvé zkušenosti s kouzlem přátelství? Moji zprávu? Co pak ty ses ohledně přátelství nepřiučila? Vlastně přiučila. Naučila jsem se, že občas může řešení přijít od někud, odkud to nejméně čekáš. Není špatné se někdy zastavit a vyslechnout, co si o problému myslí jiní. A to, i když se zdá, že to nedává smysl. Jsem na tebe velmi hrdá, Twilight, a také na mě udělali dojem tvé kamarádky. Zdá se, že se od sebe dokážete velmi naučit. Děkuji, princezno. Něco ve Filadelfii? Nějaké podivné zamoření. Ach ne, mají tam také paraskřítky? No, mám tubu, budu cestovat. Já myslím, že princezna si s tím poradí. Takže ty jsi věděla, jak s nima zatočit Pinkie Pie. No jasně. A proč si jako myslíte,
že jsem tak scháněla ty nástroje. Snažila jsem se vám to říct. My víme, Pinkie Pie. Promiň, že jsme neposlouchali. Jsi skvělá kamarádka. I když ti nevždycky rozumíme. Díky, lidičky, vy jste také skvělí. I když ani já občas nerozumím. Zachránila si mi pověst před princeznou. A co víc, Pinkie Pie, zachránila si Ponyville. Možná ne. Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Ivana Korolová, Irena Hrubá, Zuzana Hikyšová, Kateřina Březinová, Helena Brabcová, Miriam Chytilová, Šárka Vondrová, Jana Mařasová a další. Překlad Barbora Margitová, produkce Lucie Haviárová, zvuk Petr Kořínek, úprava režie Hana Krtičková. Pro Minimax vyrobilo Studio Ber v roce 2011.